Byli tady muzeum ve Vlkuši, vzniklo díky shodě náhod, že jsem měl svého času jednu těžkou havárii automobilovou. A jak já říkám, praště jsem se hodně do hlavy. A tak vlastně vzniklo to muzeum díky tomu, že jsem zjistil, že člověk se tak nějak honí za penězma a je to úplně zbytečné. A tak jsem si říkal, že kromě dobře vychovaných dětí by po člověku mělo zbýt něco prostě užitečného pro společnost. Tak exponáty sbírám úplně všude. Já si o sobě myslím, že každý srdcař ví, jak to je. Takže jsou to sběrny, jsou to půdy, jsou to aukce, jsou to burzy, jsou to prarodiče, praprodiče, prostě úplně všude. No a do toho, když se podaří ještě něco detektorem najít, tak to potěší. Momentálně máme otevřené muzeum 3 dny v týdnu. Je to neděle, pondělí, úterý a je to od 10 do 3. Samozřejmě, pokud visí muzejní vlajka na objektu muzea, tak je otevřeno i mimo tuto dobu, anebo školní zájezdy a podobně větší expedice jsou v podstatě domluvány individuálně. Military muzeum generála Sergeje Jana Ingra samozřejmě vyzvihuje našeho nejslavnějšího rodáka, ale máme tady i jiné, jako třeba pan doktor Vítek, který sloužil u RAF. Zajímavá osobnost je pan doktor Macháček, který nebyl náš rodák, nicméně s tadyma utíkal právě bojovat na západním frontu. A pak tady máme spoustu dalších, v podstatě bezejmenných, takže tímto já chci jaksi jim vzdát hold. Pak další věc, která v muzeu je k vidění, je jak zaměření na holokaust, tak na armádu, jak německou, tak ruskou, tak spojeneckou a druhou světovou válku jako celek. Pak tady máme samozřejmě expozici nynější armády, no a taková raritka trošku mezi muzeí tady tohoto typu je právě military biograf, kde je vlastně prostor pro zhruba jednu školní třídu, kde pouštíme dokumenty o druhé světové válce.